Všichni. Já vás vlastně zase vítám u tady nového videjka a dneska se to jmenuje moje sbírka medvědů. Takže zase nekáčím takhle na okně, že jo, no. Tak jo, moje sbírka medvědů a minule jsem točila moje sbírka koček a teďka medvědu. Já tohle video nebudu prodlužovat a můžu jít na to. Piu! Tak je, jdeme! Doufám, že se vám toto videjko líbilo, když tak dejte like a už stříhám, víte co, videa, točila jsem jenom videa, počkejte, já si bez teď už vlastně stříhám i videa, stříhala jsem jenom fotky, ale teď už videa i. Takže mějte se krásně. A já jsem tady na takových ostrůvkách. To si nevšimněte, tak čau. Halloween.